Kamo, to fakt funguje, ty vole. Go, let's fucking go, yes, vamos, kamo, yes, let's go. A on mi jako nastínil tu realitu, že hej, já fakt dělám vůbec nic, jakože jsem líný prase a potřebuji dělat 1000krát víc prostě akčních kroků, abych reálně něčeho dosáhl. Pro mě to vypadalo úplně strašně, jak jsem tady ukazoval, nějak takhle vypadalo moje první video. Ejo, dneska je to zhruba rok, co natáčím na sítě a v dnešním videu bych se s váma rád nějak podělil o tu moji cestu, jak to nějak začalo, kde jsem teďka, nějaký fuck upy za ten rok, co se mi staly a co plánuju do budoucna a jaký je nějaký můj názor na to, co dělám a jestli je to worth it. Takže budu rád za odběr, like, nějaký nice komentář, napište mi, co vy děláte, nebo nějaký feedback na mé video, budu za to rád a my se na to pojďme vrhnout. 14. května 2025 jsem vydal své první video na sítě, natáčeli jsme ho, myslím, 12. května, čili 2 dny předtím, nějaký 2 dny to trvalo sestříhat a bylo to moje první video na sítě. A teďka už je to zhruba rok od toho videa, co jsem vydal. To video vypadalo nějak takhle a je to hodně hustý, protože jsem se za ten rok hodně posunul a k té zadnačce mě vlastně vedly nějaký, myslím, takový 3 věci, proč jsem ji vlastně chtěl tvořit a byl to takový můj úplně začátek toho podnikání, protože já jsem začal zhruba v lednu toho roku, ale pořád jsem se jenom učil a ta značka byl takový můj první akční krok, jak jsem začal něco reálně vytvářet a začal jsem wannabe podnikat. Ten první důvod byl, že jsem vlastně chtěl tvořit obsah pro ostatní a já jsem chtěl tvořit ten obsah hlavně pro klienty. Jenže problém byl, že já jsem pro klienty žádný obsah ještě nevytvořil, vůbec jsem s tím neměl zkušenost a věděl jsem jenom teorii, ale z praxe jsem neměl žádný video, vůbec nic, neuměl jsem si to ošahat a nevěděl jsem, jak to vlastně tak nějak celý v praxi funguje, jak by nějaký moje video vypadalo. Neměl jsem editora, neměl jsem nic, žádný skripty, takže jsem vlastně skoro nic neuměl, jenom jsem věděl nějakou lehkou praxi. Čili tohle bylo takový zásadní uvědomění, že já vlastně musím mít nějaký videa, nebo abych věděl, jak se to vůbec dělá, jo? Protože já jsem nic neuměl a to první zrcadlo přišlo právě na tom brandu, jo, kdy jsem viděl, že jako OK, nevypadá to špatně na poprvé, ale takovýhle výsledek prostě klientům nemůžu donést. Čili ty videa za prvý mě fakt hodně posunuli v tom, že jsem zlepšoval tu moji službu, jo. Pro mě to vypadalo úplně strašně, jak jsem tady ukazoval, nějak takhle vypadalo moje první video a všichni si můžou říct, že hej, to je prostě strašný, to vidíš na první pohled. Nicméně já jsem tu značku postupně zlepšoval a bylo to lepší a lepší, jo. A ty videa se dostaly až na nějakou současnou formu, která už je za mě fakt dobrá a už bych ji klidně servíroval i klientům, že je takový storytelling a vypadá to clean a v pohodě. Nicméně já jsem chtěl dělat tu službu pro někoho a za druhý mě strašně přišlo špatný kázat vondu a pít víno, protože já jsem říkal, že si musíte tvořit značku a prostě tyhle věci, ale sám jsem si ji netvořil. A pro mě jako osobu to bylo strašně takový, hej, ale já jako dělám značky, ale nedělám si ji pro sebe, takže proč bych ji vlastně měl dělat někomu jinému, když on ani nevidí nějakou moji práci, moji značku. Takže tohle to bylo určitě takový zásadní, proč jsem to chtěl začít tvořit. A za třetí, tak jsem to viděl u mýho dobrýho kamaráda Adama Janka, určitě ho všichni znáte. A tohle je vlastně člověk, který mi dal nějaký začátky, který mi jako na té cestě nejvíc pomohl. A díky němu jsem tam, kde jsem. Samozřejmě jsem si to odmakal, ale on mi dal ty základy, na kterých jsem pak stavěl a vždycky mi pomohl, když jsem chtěl. Takže tohle je big shoutout, běžte ho sledovat na sítích. Je určitě o hodně větší než já. Tvorba videí mi teda přinesla nějaký první výsledky, obraz a realitu, ale zároveň první reference, protože už jsem měl lidem reálně co ukázat. Jak jsem říkal, já jsem začal obepisovat lidi někdy na začátku roku, nebo respektive na začátku roku jsem se to učil, takže realisticky třeba v březnu jsem začal obepisovat podnikatele, hotely, často nějaký finanční poradce a tyhle lidi, že jim chci dělat značku. Jo, jako vůbec jsem to neuměl, ale neměl jsem jim ani co ukázat. A jakmile jsem si založil značku, tak už jsem měl takovou tu jako první referenci, jakože jsem nebyl úplně mimo, jo. Samozřejmě těch referencí je vždycky dobrý mít co nejvíc, ale
když máte 0, tak je to o dost horší, než když máte tu 1, jo. Potom jestli jich naservírujete víc, tak už to není takový zásadní rozdíl, jo. Ale 0 referencí je fakt nejhorší, protože vlastně vy nemáte co ukázat a ten člověk vám pak nemá vůbec jak věřit. Tím pádem jsem měl svoji první referenci, ukazoval jsem to lidem a oni mi říkali, jo, super, jako mně se to líbí a i díky tomu jsem uzavřel nějaký svoje první klienty, k čemuž se dostaneme, jak ten biznis vlastně tak nějak probíhal, protože to nechci vzít dneska jenom o značce, ale chtěl bych povídat celkově o té nějaké cestě. Zároveň bych rád zmínil, že moje první video se stříhal můj dobrý kamarád, se kterým vlastně chodím do školy a úplně jsme spolu jako začali, stříháme do teďka. Takže tímhle zdravím Kubu, on to taky stříhá tohle video a vlastně je strašně super, že jsme se posouvali spolu, protože jak můžete vidět, já teďka natáčím YouTube video, mluvím tady plynule, je to za mě 1000krát lepší, než když jsem začínal a on se taky strašně posunul. Když se podíváte na střih jeho prvního videa, střih jeho aktuálního videa, tak je úplně, ale úplně jinde, což je strašně super, že já jsem tu svou cestu vlastně sdílel s mým kamarádem, kterýmu jsem nechci říct jako pomohl, ale on díky tomu začal vydělávat, naučil se skill a je to vlastně strašně super, když pomůžete člověku, kterýho máte rád i nějakým jako jiným způsobem, ale celkově super, když pomůžete jakýmukoliv člověku, protože vy vidíte, jak on se zlepšil, jak má radost prostě, že reálně něco dělá. A tohle mě strašně naplňuje, když třeba mi i někdo píše, nebo nevím, mi občas někdo zavolá, tak já jako rád mu pomůžu, protože vím, jaký je to být na mém místě, když jsem věděl fakt úplný, ale úplný hovno a je strašně super mít ten pocit, že někomu reálně třeba pomůžete začít měnit jeho život. Dny plynuly jako voda a já jsem tak nějak v tom květnu začal tvořit, květen červen uběhl, měl jsem nějaký první videa, nicméně jsem pořád nevydělával. Jo, je důležité říct, že já jsem na začátku byl hodně v mínusu a investoval jsem do toho spoustu peněz, který jsem měl z mojí jakoby brigády, kterou dělám doteďka. Já vlastně sportuju, že jo, hraju florbal a trénuju děti. Z toho mám nějaký už poměrně malý peníze pro mě teďka, protože už jsem výdělečně na tom po roce poměrně jinde, ale v tu dobu to pro mě byly jako vlastně moje jediný peníze, jo. Samozřejmě měl jsem kapesný od rodičů, to mám doteďka jako 500, ale to je poměrně nic, jo. Když chcete někomu zaplatit za střih, tak jako aspoň 100 byste mu symbolicky dát měli, jo, protože nikdo to pro vás zadarmo dělat nebude. A já jsem do toho sypal strašně moc peněz, času, ale pořád to neneslo výsledky, což mě strašně štvalo. A tady tohle je ten breaking point, kdy je strašně důležitý se nevzdat, protože já jsem měl třeba 3 měsíce v kuse, kdy jsem do toho investoval peníze, byl jsem holej, neměl jsem nic a jako mohl jsem se na to vykašlat, jo, jako reálně mohl jsem se na to úplně vykašlat a vzdát to, protože to neneslo výsledky, ale je důležitý se v téhle fázi na to nevykašlat, protože je to ta začátečnická fáze a to je ten exponenciální růst, jo, kdy prostě strašně dlouho trvá, než uděláte ten první výsledek a pak to prostě jde jenom nahoru, jo. V aktuální chvíli už prostě pociťuju to, že za měsíc jsem schopný udělat to, co jsem dřív udělal za půl roku, jo, což je strašný rozdíl. Nicméně začaly letní prázdniny, já jsem měl víc času, protože chodím do školy, teďka jsem ještě v 9. třídě, mě je 15, pro ty, kteří neví. A já jsem měl prázdniny, takže jsem měl spoustu času na to nějak jako víc obepisovat lidi, víc makat a celkově se víc posouvat. Začal jsem 90-denní výzvu, která mě taky určitě hodně posunula. Pro ty, kteří z vás jako ještě nikdy nezkoušeli, tak doporučuji, nehledě na to, jestli máte rádi Vaška Tomance nebo nemáte, ale je to super, určitě vás to posune, když budete fakt makat naplno. A měl jsem tím pádem hodně času na to soustředit se na ten biznis, protože jsem neměl školu, bylo to super. A vlastně v tom létě přišly nějaké moje první výsledky. Jo? Zhruba v půlce července jsem uzavřel svého prvního klienta na první video. Jo, bylo to tenkrát 1250 korun, pamatuju si to jako doteď. Bylo pondělí dopoledne a on mi to poslal přímo na účet a my jsme na tom začali makat, bylo to úplně super, prostě měl jsem pocit, že hej, ono to jako začíná fungovat, jakože je to reálný, že ti ty peníze někdo pošle, jo, sice je to prostě small dick výsledek, ale jako člověk z toho má radost, když na něčem maká a pak začne vidět aspoň jako malinký výsledek. Tím pádem jsem vydělal nějaký svoje první peníze
a začali jsme makat na tom videu. Fun fact, to video doteďka není vydaný. Ten klient na mě asi nějak zapomněl, přestože jsem mu to několikrát připomínal. To video bylo dobrý za mě, jo, už to nebylo jak moje první video na můj brand, ale bylo to fakt clean, bylo to v pohodě video. A bylo to pro vlastně svatební hotel nebo svatební statek a namluvila to jedna holčina tenkrát. Bylo to fakt dobrý video. Vlastně nechápu, proč ho doteďka neviděli. Ale tohle to byly takový jako malý peníze. Měl jsem nějaký náklady, takže zisk jsem měl třeba 1000, což je prostě poměrně nic. První takový větší peníze pro mě přišly v druhé půlce toho léta, kdy jsem poprvé uzavřel jako svoji větší klientku, jako nějaký větší balíček. Bylo to tenkrát 14 000 na první měsíc, ale po měsíci jsme to katli na 8 000. Tenkrát to bylo i s natáčením, takže od toho se něco odečetlo a katli jsme to z 8 videí na 6, jo. Nebylo to potom těch 12 000, co mělo být za videa, ale bylo to 8 000 a to byly pro mě jako první peníze. Možná teďka najdu nějaký video, jak jsem byl úplně šťastný, jestli jo, tak to tady máte střihlý. Kamo, let's go! Ty vole, kamo, já jsem prodal za 14 000 v 14 letech. Kamo, to fakt funguje, ty vole. Kamo, let's fucking go, yes, vamos, kamo, yes, let's go. A bylo to úplně super, protože když vám po půl roce práce a dřiny přijde na účet prvních prostě 10-15 tisíc, tak si uvědomíte, že jo, ono to funguje a prostě teďka už to jenom jako zvětšit. No a tohle to byly moje první peníze, jenže s těma prvníma penězma přišly první problémy. Já jsem tak moc dobře neuměl tu službu ve finále, jo. Ta paní byla finanční poradkyně a chtěla nanášet lidi, což byl poměrně fuck up, protože já jsem to neuměl. Já jsem uměl natáčet nějaký videa, dobře, ale ono je mnohem těžší donést klienty, než jenom natáčet hezký videa. Takže tady přišly první fuck upy, s tím i moje první natáčení, což byl taky velký stres pro mě, ale zároveň velká lekce. A přišel s tím teda i první nějaký takový fuck upy, kdy byla to moje první zkušenost s klientem jako takovým, velkým, kdy se reálně o ty sítě staráte a děláte to full time měsíc, není to jenom nějaký jedno zkušební video, který vytvoříte. Ale bylo to super, sice prostě 8 000, když si to teďka zpětně vezmu, tak to potom měsíčně nebylo tolik, ale pro tenkrát ještě 14letýho kluka je to pořád sakra nadprůměrný kapesný, jo. A bylo to strašně super, nicméně můj takový první fuck up byl, že já jsem si myslel, že mám klienta a že ty další už přijdou sami. A jenom jako taková boční vsuvka, tak můj biznis funguje tak, že vy potřebujete mít neustále příliv nových kontaktů a lidí, kterým byste mohli ty sítě dělat, jo. I když prostě všechny neuzavřete, protože to fyzicky není možný, tak potřebujete mít nějakou statistiku. To znamená, já obepíšu 200 lidí, z toho mi 100 odpoví, z toho z 20 si domluvím hovor, z toho z 5 reálně jednám o dílu a z toho 2 uzavřu. Jo? A když tenhle příliv nemáte, tak ten biznis se vám časem zkazí, protože vy potřebujete pořád příliv prostě nových lidí, jo? Ty klienti nikdy nevydrží věčně a pokud nebudete mít příliv nových lidí, tak ten biznis pomalu umírá. Je to jako když nezalíváte kytku. A já jsem si v tu dobu myslel, že ty klienti přijdou sami, když už mám vlastně první, takže si to všimnou, anebo že mi ta klientka sama někoho dohodí. Jako spolíhat na doporučení je super věc, ale to doporučení funguje strašně málo kdy. Čili já jsem úplně přestal obepisovat, jo. To obepisování nebo navolávání je zásadní pilíř toho mýho biznisu, protože samozřejmě fungují jiné formy, ale tohle je taková nejistější cesta, jak ty klienty reálně získat a nesnažit se ten biznis obejít, jo, protože tohle nikdy nefunguje a ty zkratky prostě neexistují. No, takže jsem moc neobepisoval a z toho plynuly problémy, že jsem neměl nový klienty, měl jsem jenom tuhle jednu klientku. A potom vlastně tak jsem se naštval a říkám si, jako čím to je? A bavil jsem se právě tenkrát s člověkem, který mě toho taky hodně naučil, občas bývá na mých sítích, Tom Ladars, a on mi říká, že prostě řekl mi vlastně úplně to samé, co jsem vám teďka řekl, že je to o outreachi a o tom obepisovat ty nový lidi. Takže jsem se naštval, prostě udělal jsem nějaký outreach, něco jsem prostě obepsal a ejhle, uzavřel jsem druhýho klienta, jaká to náhoda. A
potom už jsem se cítil jako strašný boss, protože už mám 2 klienty a tenkrát v listopadu jsem vydělal, myslím 23 000 a byl jsem úplně jako, tak teďka už za 2 měsíce vydělám 100 000, budu úplně jinde, ale byl jsem strašně jako takovej, ne namyšlený, ale prostě stouplo mi to trošku do hlavy a zase jsem ten outreach nedělal, jo. Prostě je to poměrně paradox, ale jakmile člověk vydělá ty peníze, tak si řekne, OK, dám si chvíli pauzu, že na ta pauza je týden, je 2 týdny, je 3 týdny a najednou je to v hajzlu. Takže jde o to, aby ten člověk pořád měl nový kontakty. Pro mě v tom říjnu nebo listopadu přišel ten nový klient, ale vlastně to byl začátek takového jako velkého pádu toho biznesu. K tomu se ještě taky dostaneme. Prosinec jsem měl poměrně hodně takový chill, byly Vánoce, že jo, byl jsem s kamarádama vlastně v Praze, v Říčanech, v Honestu, kde jsme pracovali, nějak jsme si plánovali nový rok, ale v tom prosinci jsem toho tolik neudělal. Pak přišel leden a já jsem v prosinci toho moc neudělal, ale obepisoval jsem nějaký lidi a strašně moc lidí mi napsalo, ozvěte se mi v prosinci, domluvíme si hovor a já jsem byl úplně z toho nadšený, že leden bude úplně průlomový, prostě já uzavřu tady 10 nových lidí, protože prostě oni mi napsali, že to budou řešit v lednu, ale oni to neřešili, oni to jenom odložili a já jsem z toho byl strašně nahypený, ale ve finále to nahypení spadlo a bylo to fakt na nic, protože v lednu jsem potom po 23 000 vydělal ani ne 5, což je poměrně velký pád a byl jsem potom takový strašně skleslý, jako jak kdybych to zase jako nedokázal, ale jak kdybych měl začínat od znova, což se mi nechtělo, protože jsem věděl už, jak je to těžký. V tu chvíli prostě přišel opět na scénu Tom a já vlastně tak na nějakém videu jste mohli na mých sítích tady vidět, že mám 100 000 award, na který jsem mířil. Bylo to na takové jedné akci, kterou ještě rozeberu. A já jsem v tu chvíli v lednu měl ani ne na nějakých 70 000 vydělaných a ten award byl za 100 000. A já jsem začal být strašně takový skleslej, že já to nedám. Jakože já teďka nemám klienty, jak to dám? No a v tu chvíli přišel Tom a řekl mi, že do prdele, já vím, že mám dělat outreach, že mám obepisovat ty lidi, ale já to nedělám. Takže co to znamená? Já to jenom dostatečně nechci, prostě nechci dělat biznis a to je jako v pohodě. Ale prostě musím si uvědomit, jestli tady chci si přivydělat pár tisíc měsíčně, nebo jestli chci fakt škálovat svůj biznis a být jako reálně podnikatel a na těch sítích to tak prezentovat. A tak mě jako nasral, že jsem se fakt jako kousl a do téhle doby mě to jako pohání, takže jsem fakt začal jako dělat outreach, obepisovat lidi a jel jsem prostě bomby, protože jsem věděl, že toho chci dosáhnout těch 100 000, jo. Je to prostě strašně povrchní, že je to nějaký 100 000 award, ale v té vaší mysli to trošku jede. Únor byl pro mě takový nový začátek, jo. Dejme tomu, že jsem do té doby podnikal, ale od tohohle února 2026 to reálně beru jako podnikání, protože jsem začal fakt makat a narazil jsem na Matese Matějku, což je výborný mentor a mentoroval mě v oblasti právě prodeje, no pořád mentoruje, v oblasti prodeje, outreache a těchto věcí. Je to úplně super člověk, ale jeho největší přidaná hodnota ze začátku byla, že já jsem sice obepisoval nějaký lidi, ale strašně málo. Já jsem na to měl strašně skřivený pohled, jo. To znamená, já jsem obepsal třeba 10 lidí týdně, což je prostě nic, když jako z 200 lidí dokážete 1 nebo 2 uzavřít. A on vlastně jako přišel a spolu jsme se potom bavili, měli jsme spolu hovory a on mi jako nastínil tu realitu, že hej, já fakt dělám vůbec nic, jakože jsem líný prase a potřebuji dělat 1000krát víc prostě akčních kroků, abych reálně něčeho dosáhl. Čili jsem fakt začal makat, on na mě i trošku tak vyvíjel tlak, nebo prostě říkal, že to nemá smysl, pokud to dělat nebudu. A já jsem začal pod tím tlakem reálně obepisovat a přineslo to svoje výsledky, protože je to prostě taková ověřená cesta, která funguje, jenom je to poměrně obtížný a špatný pro lenochy, protože to není lehký. Nastal březen, já jsem vydělal už svoje nějaký peníze, měl jsem to blízko ke 100 000, těch 100 000 jsem nakonec dosáhl, což mě mega zahřálo u srdíčka, měl jsem to myslím přesně na korunu a ten award jsem dostal, ta akce byla úplně super, nicméně 100 000 je
jako ve finále strašně nic. Jo, za rok je to fakt málo peněz. Jo, jsou lidi, kteří 100 000 vydělávají denně. Jo, samozřejmě je to extrém, ale je to takový uvědomění, že 100 000 za rok pořád není nic průlomového a že jsem vlastně nic nedokázal. Čili musel jsem si potom po té akci trošku nastínit to, že hej, nesmíš se zastavit, ale musíš makat ještě víc, protože nechceš dělat 100 000 ročně, to je potom jenom fakt brigáda, ale chceš dělat 100 000 měsíčně. Jo, to je nějaký takovej cíl nebo taková hranice, kdy se to zlomí a pak už je to zase o něčem úplně jiným. A v březnu jsem teda jako makal ještě víc, teďka už je květen, duben jsem fakt hodně prohaslil, hodně jsem makal a bylo to úplně super a po dubnu jsem měl fakt jako dobrý pocit, jo, respektive mám, protože teďka, když to natáčím, je 3. května a já můžu pyšně říct, že ten duben byl fakt dobrý a že v květnu nejspíš těch 100 000 za měsíc vydělám. Což je ten skok, na kterým jsem mluvil o začátku videa, jo, jako takhle jsem jel pro 100 000 a teďka v květnu to vydělám možná za měsíc, jo. Neříkám, že to mít budu, je možný, že to bude třeba jenom 50, že to bude 60, ale budu mít už poměrně velký peníze, které už jsou jako reálná výplata pro dospělého člověka, což je pro 15letého kluka strašně šílený. A tady se dostávám do bodu, kam bych to vlastně nějak chtěl celý směřovat, protože už jsem v současnosti, čeká mě léto a čekají mě nějaký nový výzvy v mém životě, který chci prostě obstát a chci jet pořád dál, škálovat to moje podnikání, protože pokud v životě chci něco dělat, tak je to podnikání. Mě to strašně baví vést lidi, prodávat, vést tým a prostě celkově koncept toho, že si sám ovlivňuji svůj výdělek, mě strašně baví, jo, už teďka v 15 a nevím, kde budu za 5-10 let, ale chci podnikat, ať už je to v čemkoliv, co mě bude bavit. Teďka v aktuální chvíli, kdy nastane léto, bych se chtěl dostat do konce roku na příjem tak 200 000 měsíčně, ale vím, že to bude strašně těžký, protože ty tisíce už se pak jako nedělají zas tak lehce a dostat to potom ze 100 000 na třeba 300 je mnohem těžší, než se dostat z 20 na 50, jo. Je to jako úplně něco jiného, je to o více klientech, ale zároveň o více systémech, o zlepšování sám sebe, jo, protože pokud bych já teďka uzavíral klienty jenom za 10 000, tak bych jich musel mít 30, abych se dostal na příjem 300 000 měsíčně, jenže to by bylo tolik práce, že bych se z toho všeho jako úplně zbláznil, jo. Tím pádem vy to musíte pořád tak nějak posouvat, že uzavíráte ty lidi za víc, děláte jim lepší službu a chcete prostě se posouvat i v tom, že si účtujete třeba víc peněz. Tohle byla teda nějaká moje dosavadní cesta, co plánuju do budoucna, ale samozřejmě jsem pořád mladý člověk, je mi 15 let a jsem fucking kiddo, jo, takže si chci přece jenom užívat života, nechci mít úplně takový přehnaný názor, že musím být jenom zavřený v pokojíčku, obepisovat lidi, dělat službu pro klienty, ale chtěl bych si toho života i prostě užívat, jo, chodit klidně na nějaký party s mýma vrstevníkama, protože já jsem rád s lidma, kteří podnikají stejně jako já, mně ty lidi přijdou fakt hustý, to, co dokázali, nebo to, čím si procházejí, ale taky mám strašně rád lidi, kteří třeba nepodnikají a dají mi zase trošku jiný názor na život, nebo mi dají prostě takový jiný pohled a já vlastně všechny pohledy beru, protože je to strašně individuální. A těším se i na léto, protože vím, že sice budu hodně makat, ale zároveň si hodně odpočnu, jo. Prostě budu chodit ven a budu si toho užívat, takže tohle je nějaký jako můj cíl, mít pořád prostě vyrovnaný život a být fakt jako v pohodě, protože to je přeci jenom v tom životě hodně zásadní. Nicméně, abych vám tak nějak shrnul, co mi to podnikání dalo, nebo jako proč je to úplně super, tak podnikání je super pro všechny lidi, kteří chcou se svým životem tak nějak jako se nějak posunout, protože ono to podnikání není jenom o vydělávání peněz, ale vás to naučí strašně moc skillů, ať už je to jako práce pod stresem, nebo je to prostě nějaký vedení lidí, prodej, který je za mě v životě úplně jako
zásadní, jo, to je základní věc, protože se prodáváte všude, ať už jdete s holkou na rande, nebo prostě si domlouváte, nevím, chcete si objednat jídlo v restauraci, tak jako prodej a komunikace je to prostě za mě strašně zásadní a strašně vás to posune, jo, takže není to fakt jenom o tom vydělávání peněz, ale já můžu teďka jako poměrně pyšně říct, že jsem se fakt posunul hodně dál oproti tomu, kde jsem před rokem byl, protože když aj prostě porovnám ty moje 2 videa z teďka a z před rokem, tak je to poměrně šílený i pro mě, když se sám jako vidím, tohle, co jsem byl já před rokem, to není možný. Jo, teďka prostě tady sedím na chatě s úspěšnýma podnikatelema a jsem jako strašně rád, že tady jsem, ale vlastně před rokem bych tady vůbec nebyl, protože ty lidi jsem neznal a taky jsem se k ním nějak dostal. Vím, že se budou stávat k dalším lidem a bude mě to výst k novým příležitostem, jo, ale co je pro mě primární je být prostě v tom životě fakt spokojený a to je to, co mě vlastně podnikání tak nějak zařizuje, protože to fakt miluju a je to úplně strašně super. Takže pokud jsi mladý a chceš nějak jako začít podnikat, ať už to může znít jakkoliv šíleně. Já jsem začal ve 14, ale fakt začni a jdi si za svýma snama, protože cokoliv chceš, je možný. To je taková nějaká message, kterou bych chtěl předat je, že prostě jděte si za svýma snama, protože já bych jako neočekával, že můžu v 15 tady vydělávat vejplatu mých učitelů, jo, nechci to prostě brát povrchně, ale jako je to crazy, že prostě je mi 15 a některým lidem je třeba 50, jsou v píku, ale jako vydělávají stejně nebo míň. Což jako o penězích to samozřejmě někdy není, ale je to nějaký náznak toho, že ty sny a cíle se plnějí, pokud si za něma jdete, takže pokud chcete být prostě profi sportovec, tak makejte, jo. Vždycky je to jenom o tom, jak moc vy to chcete. Protože pokud chcete být profi fotbalista, tak vy víte, že máte víc trénovat, líp jíst a mít lepší rutiny celkově, ale jenom to neděláte, takže to dostatečně nechcete. Čili fakt, jděte si za svýma snama, chtějte je a makejte. Doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud jo, doufám, že dáte odběr, like, napište ten komentář a dejte mi když tak vědět, co byste chtěli dál rozebrat, protože mě tyhle další videa teďka poslední dobou baví víc a víc natáčet, je to takový pro mě lepší, můžu se víc vykecat, do krátkých videí se toho tolik nevejde a strašně rád bych vám předával nějakou moji cestu, ukazoval mě samotného, protože mi přijde, že si procházím poměrně zajímavým životem a chtěl bych to šerovat dál, aby se jako víc lidí procházelo zajímavým životem, aby neměli nudný život a šli si za svýma snama. Takže dejte odběr a my se vidíme u příštího videa. Čus.